Dobrý den, zdravím všechny ty, kteří tvoří e-shop nebo mají e-shop a chtějí se poučit o tom, jak to dělat lépe. Vítejte na YouTube kanále e-shop marketing, kde řešíme problémy s tím, jak všechno lépe nastavit anebo jak třeba víc vydělávat díky tomu, že používáte moderní online nástroje. Co je e-shop marketing a jak vám pomůže? Jedná se o novou disciplínu marketingu, která pomáhá e-shopům využít nástroje online marketingu tak, aby dokázali vyhrát nad konkurencí. Sledujte tato videa. Přihlaste se k odběru a zapněte si upozornění, ať vám nic neunikne. Vítám dnes u videa Pavla Kuchaře, který je člověk, který postavil svůj vlastní e-shop a rád by se s ním popovídal o tom, jaké problémy, jaké porodní bolesti, jak to vidí dneska, jestli ten e-shop se opravdu hodí postavit si třeba, když má někdo obchod nebo má nějaký malý biznis. Tak já bych napřed, Pavle, jestli by ses mohl představit, v čem podnikáš, co děláš, vím, že se věnuješ online marketingu, že to znáš nejenom jakoby z té stránky toho administrování e-shopu, ale i z toho marketingu, takže se dá předpokládat, že když jsi rozhodl postavit e-shop, takže si to měl srovnané v hlavě a měl si připravené i strategie. Nebo jak to vlastně bylo? Co je e-shop marketing a jak vám pomůže? Jedná se o novou disciplínu marketingu, která pomáhá e-shopům využít nástroje online marketingu tak, aby dokázali vyhrát nad konkurencí. Sledujte tato videa. Přihlaste se k odběru a zapněte si upozornění, ať vám nic neunikne. Tak ahoj, dobrý den. Já v krátkosti se představím, jsem Pavel Kuchař, to už jsme se tady dozvěděli a vlastně věnuju se počítačům nebo všemu kolem počítačů, to mě vlastně lákalo už od nějakých 14 let, tenkrát ještě vlastně za bývalého režimu jsem se pro ně dostal k počítačům a vždycky mě to táhlo k počítačům a chtěl jsem se jako živit počítačema. Nicméně neudělal jsem žádnou vysokou školu, abych dokázal programovat, dělat grafiku a takové věci, takže mi to tak jako uteklo a teďko vlastně za posledních 8-9 let zpátky, tak jsem zjistil, že vlastně člověk nepotřebuje školy k tomu, aby se dokázal živit elektronikou, online, počítačema a všem kolem počítačů. Takže v tuhle chvilku já se věnuju funnelům, stavím funnely jak na kšef, tak pro nás do týmu, protože zároveň dělám síťový marketing a jak funnely teda na tvorbu sítě, tak funnely na prodej produktů a tak dále, webinářový a tak dále. Je to opravdu spousta, co toho děláme. Takže to asi takhle na úvod. A s tím e-shopem, s mojí přítelkyní zakládali, je to asi 8 nebo 9 let zpátky. A popravdě já jsem si tenkrát říkal, že jsem jezdil s kamionem a chtěl jsem jako zmizet z toho kamionu, ale chtěl jsem si nechat ty prachy, které tam byly. A říkal jsem, chtělo by to přesunout nebo vymyslet nějaké podnikání, abych to mohl rozjet při tom kamionu, když jezdím a prostě volně přejít v to, že skončím a budu pokračovat dál doma. Takže první myšlenka byl e-shop, říkám e-shop, paráda, mám tady počítač, internet, telefon, všechno, to zvládnu na dálku, přítelkyně tady za úkoluju doma, ona se o to bude starat, bude to posílat a tak dál a prostě to se to nějak rozběhne. Takže jsme začali hledat nějaké řešení a vlastně jsme to udělali úplně jinak, než to dělají asi jiní lidi. Já jsem si říkal, tak spoustu věcí z toho počítače znám, spoustu těch technik a tak dál, tak nebudeme zatím oslovovat nějaký firmy, aby nám postavili e-shop za tenkrát 100 tisíce, dneska možná jsou ty čísla ještě větší. A tenkrát nebyly žádné věci, jako je dneska ShopTet a jako je Simple Shop a další, tak tenkrát to bylo všechno v plenkách, platební brána, nemyslitelná věc skoro, takže bylo to takový dost těžký ten rozběh. My jsme v podstatě vybrali vlastně účetní program, který jako nadstavbu nebo jednu z nadstaveb měl, že vlastně se tam vytvořil e-shop. Takže jsme si koupili doménu, koupili jsme si ten program, tenkrát to nebylo nic drahýho, já mám dojem, že to stálo celý asi 6 tisíc, tak to nebylo zase až tak. No a začali jsme tvořit, protože přítelkyně má, vlastně podniká v módě nebo v textilu, dámský textil prodává, tak jsem říkal, tak když my vlastně to zboží máme, tak jenom teďko postavit ten e-shop a dát to ven a nabídnout to těm lidem. No a samozřejmě, jak jsme to začali stavět, musíme pořád počítat, že to byl rok 2012. Dneska má v kapse na zadku každý telefon, který fotí 20 megapixel obrázky, tenkrát bylo moderní 1.6, takže jsme hledali už jenom třeba, jak nafotit ty věci, jak to nasvítit, kde vzít nějaké místo. Najednou jsme začali potřebovat studio, začali jsme potřebovat nový foťák, takže jsem musel koupit pořádný foťák. Teď každý to zboží nafotit, 3-4 fotky sestřihat. No, prostě práce bylo opravdu spousta. No a to jsme se teprve dostali jenom k tomu, že děláme e-shop, stavíme ho a pořád jsme neměli žádný zákazníky. Protože samozřejmě ona dělá offline do dneška a tomu online se víceméně i vyhejbá. A tomu docela rozumím, protože když v tom člověk nechodí, tak
prostě ten online není úplně jednoduchá záležitost. Takže jsme postavili e-shop a vlastně tam bylo další ten problém, byl v tom, že vlastně ta nadstavba toho účetního programu nebyla zase až tak dokonalá a docela těžko se s tím pracovalo. Tam jako změnit třeba barvy v tom prostředí toho e-shopu byl docela problém. Posunout někam tlačítka, změnit si to, jak bude vypadat ten popis té položky toho výrobku. Prostě to bylo od začátku do konce praní se s někým. My jsme pořád komunikovali s tou společností, to bylo pořád s programátorama, nebylo to uživatelsky vůbec, to nebylo friendly, to jako bylo úplně fakt hrozný. A v podstatě ten e-shop šel vlastně úplně do kopru, protože když jsme na to začali stavět reklamu, začali jsme stavět facebookové stránky, začali jsme dělat prostě nějaký povědomí o tom našem biznise, tak jsme vlastně zjistili trošku pozdě, že vlastně ten její obchod je orientovaný na lidi, kteří na internetu v podstatě v tu chvíli tenkrát nebyli. Dneska už je ta doba jiná. Dneska, když to vezmu, ona má, řeknu, 45 plus má zákazníky, takže tenkrát opravdu Facebook 45 plus jako nebyl. Dneska už i já jsem 45 plus a jsem na Facebooku několik let, takže dneska už je ta situace jiná, bylo by to daleko asi jednodušší. Zase na druhou stranu ta reklama je sice propracovanější a na druhou stranu dražší, takže ono je to takový, no jak říkám, nepochodili jsme, po roce jsme to vlastně zabalili, zavřeli jsme to, protože jsem říkal, špatně jsme tam prostě pracovali s tou reklamou a s dalšíma věcma, nefungovalo nám to a nakonec vlastně ty zákaznice na tom internetu tenkrát nebyly. Takže takový dlouhý úvod, jestli takhle stačí. Jo, stačí. Co je e-shop marketing a jak vám pomůže? Jedná se o novou disciplínu marketingu, která pomáhá e-shopům využít nástroje online marketingu tak, aby dokázali vyhrát nad konkurencí. Sledujte tato videa, přihlaste se k odběru a zapněte si upozornění, ať vám nic neunikne.